Poslední rozšíření tramvají na severovýchodě Prahy proběhlo v roce 1971, kdy se otevřela trať na sídliště Ďáblice. Od té doby nároky na dopravu rostou a jediná významná investice do hromadné dopravy bylo prodloužení metrace na Ládví a Letňany. A Letňany jen tak spola, kdy metro končí asi kilometr před sídlištěm a celá čtvrtě tak stále závislá na autobusech. Nicméně první pokrok je zavedení trolejbusové linky 58, jejíž spuštění nás čeká za pár měsíců. Ovšem, letňany šilhají po tramvajích, tím spíš, když místo areálu Letňanské Ávě má vyrůst nové sídliště. Nabízí se tak prodloužení tramvají z Děblic, které končí za zástavbou a právě ve směru na Letňany je poměrně volný pruh. Tramvajová trať tedy bude pokračovat z kapacitní smyčky sídliště Děblice podél Hřbitova. Následně musí překonat mimoúrovňovou křižovatku, aby se dostala do Letňan. Skrzně povede Veselskou ulicí a za Áví letňany odbočí vlevo do nové zástavby. Za níž bude u Čakovického nádrží smyčka a nový přestupní bod mezi vlakem a tramvají. Po realizaci tohoto projektu by se zde měla prohánět linka 3, protože s desítkou se počítá na nové trati ve Zdibech. A v noci se zde budete moci svést linkou 93. Tato nová tramvajová trať poskytne letněnům nové přímé spojení s centrem. Je ovšem otázkou, jak moc času dokáže cestujícím ušetřit svést se autobusem na Letňany a dále do centra metrem bude stále nejrychlejší variantou. A i třeba přímé spojení na Palmovku zvládne rychleji právě zaváděný trolejbus 58. Plus ovšem vidím u možného pohodlného přestupu mezi tramvají a vlakem a zlepšení spojení severní části Prahy 8 na Neratovickou trať. V rámci tohoto videa se vydáme ještě trochu blíže k centru, konkrétně k zastávce Trojská, kde se plánuje výstavba tramvajové smyčky. V dokumentu se píše, že by tímto Praha získala smyčku poměrně blízko zoologické zahrady a v místě, kde se plánují záchytná parkoviště. Plán byl takový, že by se se měly prodloužit spojelinky 17 končící na výstavišti, aby každá 17 dojela k nádraží a cestující zde mohli přestoupit. To ale už letos bylo vyřešeno a všechny 17 jezdí až nahoru do Kobylis. Jinak se zde počítá s linkou 29, která po výstavbě Rohanského mostu bude spojovat Holešovice s Karlínem a dále přes Václavské náměstí pojede do ústředních dílen. Pokud by nebyla realizována trať na Václaváku, konec linky bude na úvrati u hlavního nádraží. Sečteno, podtrženo. Dá se říci, že tento projekt není ničím významný, e, naopak můžeme mluvit o zcela zbytečném projektu. Díky prodloužení všech spojů linky 17 přes Trojskou, tato smyčka působí spíš jako vyhazování peněz za občasné otočení tramvají, což zvládne zcela stejně dobře i smyčka výstaviště.